neochutnala jsem nikdy takovejhle styl. Tak se podívejte, náš kocourek, jak má rád našeho pána, mojeho manžela. Podívejte se, jak mu nebylo dobře, tak leží a on hledal ho celý den a teď je spokojný, leží to na manžela a koukněte, jak ho má rád. No, to je pro něj, viď, kocourku naše. No, šedíček. Šedíček má rád pána. No. No jo. Jemu bylo smutno, tak jsem musela dát pánovi. No, vidíte, jak je to hezký páreček. No. Šedíčku. Šedí. Je dobrý u pána, jo? Tak tam buď, jo? Já tě pošlu do natoč video. Margita Stehlíková. Choď, mám, ale